Město Hustopeče vyhovilo žádosti obyvatel o pokácení smrku na ulici Údolní, který narušoval základy domu a kanalizační šachtu. Velmi pěkný tvar stromu vedl k nápadu, který město zveřejnilo, že by strom mohl být darován za odvoz do okolních obcí nebo farností a použít jako vánoční strom. Na tuto výzvu zareagovala obec Horní Bojanovice, strom na svoje náklady pokácela a převezla. Smrk bude po dobu vánočních svátků zdobit náměstí v obci.